V tuto chvíli jsme ve studiu připraveni odstartovat hovory u Klábosnice. Vítám pana VK i Vítka z Tapin Rádia. Hezký večer, ahoj, a protože už se všichni těšíme na dnešní témata, předávám slovo Vítku. Ahoj Helenko, zdravím tě, zdravím zároveň všechny naše posluchače Svobodného vysílače a Janet News. Od mikrofonu a zdraví Vítek, jsme rádi, že jste se k nám připojili i dnes v pátek jako tradičně večer. My jsme ještě před vysíláním tak trochu dolaďovali notičky, nikoli z americké ambasády, ale v rámci jízdního řádu našeho vysílání, takže proto jsme se lehce zpozdili. VK tady byl zhruba před 7-8 minutami, tak než teď začínáme. Nicméně těch témat máme dost, jsou zhruba relativně 4, protože dnešní téma zarámuje začátek našeho dnešního diskuzního pořadu, respektive vstupních záležitostí, analytických záležitostí v první zhruba hodině a půl, než dostanete slovo i vy v poslední hodině v souvislosti s vašimi dotazy, ale nebudeme to zdržovat, já pozdravím tedy i tebe, VK, ahoj. No, ahoj Vítku, ahoj Helenko, já vás zdravím. No a pustíme se do prvního tématu, nebudeme to zdržovat, pěkně šupšu, ať to cejpá. Lidi určitě mají něco dobrýho k pití, že jo, protože na tady všechny ty Chorvatska, tam už nikdo taky stejně nejezdí, protože tam ta voda, ta nějaká převařená, nebo co říkali, takže jste někde doma a máte něco dobrýho chlazeného k pití, takže já vám přeju dobrou chuť. No a hlavně je to dneska, abyste to přežili. Takže Vítku, ty se pustíš do prvního tématu. Pustíme se do prvního tématu, které rámuje celý dnešní den. To je velká událost, protože v Rusku byl zatčený Igor Strelkov za rozvracení Ruska, což je takový velký paradox. Jak na to nahlížíš, VK? Protože to mnohé překvapilo v souvislosti i s Jevgeniem Prigožinem, který zatčený nebyl naopak, takže to je takové velmi zvláštní. Já k tomu chystám článek, který jsem ještě nestihnul publikovat, ten bude až večer. Přišly nové informace. Došlo k zatčení Jevgenije Prigožina na základě několika jeho posledních telegramových příspěvků. Už je známo, o který se jednalo, a to si nechávám do článku, to je tak trochu více překvapení, abyste zjistili, jaké jsou procesy v Kremlu, jaké probíhají procesy v Kremlu, ale to, co se hlavně ukazuje, je, že v Rusku fungují věci mnohem jinak, než se dočtete na telegramových kanálech. Úplně jinak. A tady máte potvrzení a můžete okolo toho skákat nahoru a dolů a můžete různě prostě se na to dívat a mít nervové záchvaty na různých vysílačích a podobně, ale zkrátka situace je taková, že v Rusku fungují procesy řízení tím způsobem, který se v ničem neliší od Spojených států a od takzvaného Deep State. To je důležité. Zatímco Spojené státy jsou řízeny, to, co je Deep State, víte úplně všichni samozřejmě, protože o tom se na alternativě píše nahoru a dolů, tak i Rusko má svoji zákulisní mocnou vládu, má také svůj Deep State, akorát se nenazývá Deep State, ale je to zlatá pagoda. Je to sdružení nejmocnějších oligarchů, podnikatelů, biznesmenů, právníků, nadnárodních entit, nadnárodních osob, to znamená lidí s více a mnoha občanstvími. Mocné skupiny lidí, které jsou sdruženi v takzvaných moskevských kancelářích, ale i v Ruské federaci židovských obcí, v Ruském židovském kongresu, v ruských spolcích, různých klubech, které dokonce ani nelze označit třeba za zednářské, nelze označit dokonce ani za třeba velké lože. V tom Rusku se jede takzvané křepčické pravoslaví, to znamená, to je něco, co by se dalo nazvat jako říznutí pravoslaví a okultismu. To znamená používání okultních symbolů nebo církevních symbolů k okultním praxím, okultním metodikám. Vychází to z gnosticismu, z gnóze, některé gnostické, takzvané gnostické
optické nebo gnózní systémy jsou používány v různých ritech, v různých rituálech a tak dále, ale to nebudu teď probírat. Důležité je, že se ukazuje, že v Rusku můžete naprosto beztrestně spáchat vojenský státní převrat úplně beztrestně. Vyjedete se svojí vlastní soukromou armádou naskrz Ruskem a zastavíte se nějakých necelých 200 kilometrů před Moskvou. Dostanete milost, dostanete ne milost, to je spíš generální pardon. Nic se neděje, nikdo vás nezahájí a ti, kteří vás zahájili, tak to potom museli zastavit, protože víte, že trestní stíhání Jevgenije Prigožina bylo zastaveno například z Kremlu. Takže naprosto beztrestně můžete. A ptáte se, jak je to možné. No, už jsem o tom psal, už jsem to vysvětloval. A to je jedna strana. A na straně druhé máte člověka, který píše o tom, jak to nefunguje uvnitř ruské armády. Máte člověka, který má informace z vysokých armádních míst a mluví o tom, jaké jsou špatné vztahy mezi Kremlem a Ankarou, mezi Ruskem a Tureckem. Jak se Kreml snaží všechno kreslit na růžovo, pokud jde o vztahy s Tureckem a ve skutečnosti Turecko je jedním z největších nepřátel Ruska. A napíšete pár takových článků a hned, respektive ne hned, ale o 4 dny později vás zahájí. Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé a podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když se jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications. Je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic, postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey, přejděte se k nám také, budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.